Dámy a pánové, našimi dalšími hosty je Jana Bernášková s dcerou Justýnou. Večer, já vidím, jak nesete ty knihy, tady to dneska v knižním klubu teda opravdu. No ale Jirka teda přinesl jednu a já jsem přinesla rovnou dvě. Vy jste přinesla rovnou dvě. No, já jsem pracovitější. Vy jste pracovitější, ale zase, vy jste přivedla dceru. On Jirka neví, že to jsme udělali schválně, aby jsme viděli, jak je eroticky nezávislý. Já budu vydávat jenom citoslovce, jo? No, citoslovce a tak. No, a tohleto, tak to vím, že jste viděla, jak přežít svého muže. To je takový šovinistický název už ty knížky. Jak myslíte? Přežít svého muže, no tak co to je, jako jak přežít svého muže? Tak víte, jaká je to dřina, ho přežít. Ale v jakém smyslu, jako bejt díl živa, to nebejvá problém? Protože ženy přirozeně žijou díl. Ano, to je pravda. No, takže... Takže o ně dobře pečujeme. Ne, no dobře, dostane rýmičku, je po něm, ale jako, že vám to nestačí, jak přežít svého muže, v jakém smyslu to mám chápat? No je to ženský román a... No ne, jak mám chápat to, jak přežít svého muže? No tak já si myslím, že každá žena musela přežít aspoň jednoho každá muže. Ne, no, no. Já myslím, že ano, no, a muži no, museli přežít ženy. Ale že vy myslíte, to je hezký, ale nemusí to tak být. No ale já jsou myslím... Jsou ženy šťastný, který prostě jsou šťastný, že mají svého muže. Od prvního kluka? Ale proč? To není její první, to není její muž potom, jejím mužem se stane někdo až později. Jako jak přežít manžel... svého muže, tak no, to bylo... A to je právě jako, že o muži, to nemusí být manžel, to není jak přežít svého manžela, to je muže. A každá je to ještě horší. No právě. To je jako obecně. No a právě každá žena musela přežít nějakého opravdu náročného muže. Ale jak přežít? Žila s někým, kdo jí nevyhovoval, což my muži s ženama taky zažijeme. No právě, teď jo. No pak musíme říct, promiň děvče, musíme se rozejít. A to bolí. To je to hledání, no ano. Tak to je normální, ale no, dělat z toho drama, jak přežít svého muže, přijde mi to takový... A to ono, není drama, to je ono vám to přestane procházet, tohleto. Teď jsem tady říkal, v těch zprávách už plešatej se bude považovat za urážku. Chápu. A tyhle ty názvy to taky brzo skončí. Ale zatím to funguje, takže dobře. Zatím to funguje dobře. No tak to byla vaše první knížka. Ano. Jinak vlastně, pokud by to náhodou někdo nevěděl, tak Jana Bernášková je herečka, ano. Která hrála v řadě televizí, filmů a je prostě velmi frekventovanou. A teď si napsala knížka Jak přežít svého muže. A druhá knížka, podívejme rovnou hned. Tam se to vyvážili. Coura. Ano. Tak vidíte, i na tak ty ženy tady, hele, taková... úplně křehkej, něžnej Bertík. Ten jezdí do Irska rozjímat, jo. A tý se sevře hrdlo a tady přežít, coura, tam. No. Přijde mi to takový tvrdý, ne, vůči mužům, coura. Jo, jo, život je tvrdý, no. No, to, to. No a prosím vás, jak vy na to koukáte, že maminka má takovou literaturu? Jako když z děla střílí. Mně to přijde super. Super, jo. Jo, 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 mi se to líbí. To? Jo? Ne, nečetla jsem to. Nečetla, aha. Ona to neměla úplně povolené to číst. No, ale nějaký kapitoly jsem četla a mně se to líbilo. Nějaký kapitoly? Jako, a proč to neměla povolení tohle? Vaše? No, protože jí bylo teprve 15 a ta knížka je poměrně dost erotická, takže jsem si říkala, že to není... Je dost erotická. Hmm. Takže jsem si říkala, že to není úplně vhodný. A vám, když řekli, že si to nemůžete číst, tak vy jste řekla aha a nečetla. To by byla první kniha, kterou bych si okamžitě musel přečíst. No, mě to nějak ani jako nelákalo číst v tom, že mi máma řekla, že to je moc erotický. A když jsem věděla, že to napsala ona, tak by mi to asi nebylo příjemný moc číst. Ona čte jiný erotický knížky. Ale ne od ale mámy, ne. Prostě, takže... Já vím, no tak to vůbec, když je máma herečka, tak tam jsou tyhle problémy, že občas člověk jo, vidí jo. Erotický scény, maminky, že jo. No to je furt možná ještě lepší, než to manželka. A ale já těch erotických scén nemám jako moc. Skoro vlastně, řekla bych,
skoro žádný, mě nikdo nějak nechtěl svlíkat. Teďko vás nechtěl nikdo svlíkat, jako vy to vysvětlete, tak všechno lapidárně, realisticky, až člověk ztrácí úplně poslední iluze. Mě nechtěl nikdo svlíkat, já nemám erotický scény. Prosím vás, tak když ta figura má milostný poměr, tak tomu může dojít. Ale my tady máme ukázku. Ano, to je první film, kde mě tak trochu jako svlékli. To je pravda. Teda my tady nemáme to svlíkání, my tady máme ten obsah. Krvavý Johan se to jmenuje. To je první horor. A je to takovej český pokus o horor, že jo? To bude. No, já myslím, že je to horor. A bang ho, maminka, hele. No, tak to jsou takové drobnosti z práce. Já zatím připravím. Tady vypadáte unavená nějaká. No, tam už jsem právě. Jo, a tady žračka syrovýho masa, jo. No právě. Ježíš, to... co to je? Jsou játra nebo co? Ano, přesně tak. Pane, jo? A jak vy schutí to tam hryžete? Takže horor, tam se dá předpokládat, že tam budou ještě nějaký ostřejší kousky, ne? Přesně tak, to jsou takové jako jemné scénky. A jak vy na to koukáte, tak? Já jsem teďka viděla poprvé a já nevěděla, že se tam takhle s někým líbáš, ale tak... No to nic není, to je začátek. Ale jo, jako proč ne? To je pak, to bude v krvi všechno ještě. Jo, je tam, myslím, že tak asi 15 až 20 litrů krve se použilo na ten film, no. Na ten film. No a tam erotická scéna tam být musí, neď vy už jste na to oblečená pracovně tady. No, ale záběru. Myslím si, ne, více tam toho nedělo. Ne? Nepustili nás. Ten režisér. Tomu nerozumím. No, ten režisér Jakub Krumpoch vlastně napsal i ten scénář a o sexu to tolik není. To ale je vlastně... Říkal, nepustili nás. Jako v tom příběhu. Jo, to takhle. Já myslel, že jste byli v takovém rozpoložení a oni řekli... Hele, stop. Tak, dost děti, jo. My zase děláme jenom horor, ne, tady jako. Aha. No a tak, jak přežít svého muže, jsme si vysvětlili. A coura to je teda? Coura je takové ženské hledání. No, takové ženské hledání. Asi přímo někde na ulici teda, jako, nebo? Ne, je to kniha, já říkám o lásce, ale každý se mi směje, ale já si myslím, že tam je opravdu jako křehký příběh s tím, že je to o určitém hledání sebe sama, do té hlavní hrdinky, a myslím si, že každá žena má tak nějak v sobě 13. komnatu, což je ta coura, a je důležité se naučit s ní pracovat. Přijďte teďko dál, nemůžete mluvit, protože já si to musím srovnat v hlavě. Myslíte, že každá žena má v sobě tak trošku couru? Mm. Fakt, jo? Mm. A je otázka, jak s ní naložíme. To je ostrachý domů dneska teda. Tak třeba i Ivanka zvládla a už jí má potom. Opatrně, jo. Neberte slovo boží nadarmo. No, je to jako určitá část ženy, kterou si myslím, že každá žena tak nějak má. Otázka, jak moc s ní cloumá, necloumá a jak s ní umí pracovat. To jako představa, že si to odevřu s tímhle názvem coura a jim už se podívá, řekne, co čteš? Já řeknu, tady couru od Bernáškový teďko. Tak je možný, že se bude tvářit trošku znepokojeně. Ne, já myslím, že by byla nadšená. Že by se jí to líbilo. Myslíte, jo? Jo, no, a čtou to i muži, přestože je růžová ta kniha a jsou nadšení. A co děláte, Justýno? Já nic nedělám. Nic nedělám. Chodí do školy. No ne, to jsem myslel, jako jestli chodíte do školy. No, chodím do školy. Dneska, když řeknete, já nic nedělám, tak nechodíte ani do školy. Jo? To se jenom leží se sluchátkama doma. Já chodím do školy a co se týče toho herectví teda, tak jsem pozvaná na nějaký castingy a chtěla bych se tomu věnovat taky. Taky jo. Mm-hmm. Ale nevím, jestli takhle moc, ale baví mě to, takže... Baví, jo. Mm-hmm. A co studujete? Já jsem teďka byla přijata na školu. Mezinárodní... Tak bude, když studujete, tak... No, mezinárodních vztahů a diplomacie. Mezinárodní? Vztahů a diplomacie. Aha. Hm. Takový spokojený obě, že jo? Tak bude chytrá. Teprv bude, jo? Tak, ne, je chytrá a bude vzdělaná. Já jsem ráda, že nešla na konzervatoř, takže jsem taková spokojená. Jo, no. Že nešla na konzervatoř. Že nešla na konzervatoř. Tu máme si Mirka tamhle, ne? Mm. No, já taky. Vy taky? No. Vy se znáte o tamtud? Ne. Ne, byste byl o 10 let dřív, ne? Ne, on je mladší. On je mladší? Opravdu to bych neřekl, to je zajímavé.
No to je možná proto, že on se teď vrátil, měl takový soustředění, no. No a vy to máte dobrý, pokud jde o kluky a tak? Jo, já to mám jako fajn. Dobrý, jo. No. Hlavně, že vám to klape. Jo, nemůžu se stěžovat, no. No a nemůžete si stěžovat a tohle to, jak přežít svýho muže, takový to není zatím problém, ne? Ne, zatím je to super. A taky 13. komnata se ve mně ještě neotevřela. Neotevřela, no, oni některý lidi jsou jenom 12 komorový. A tak vy přijdete do styku někdy s nápadníkama Justýny, ne? Jo, ona má skvělého nápadníka. Má Péťu. No tak to je takový jeden z prvních, ne? Jo. No jak dlouho jste s Péťou? Půl roku to bude? No, tak to ještě chvíli. No děkuji. Péťa tady sedí, tak to nebude. Péťa je tady. No, nebudeme to přední. Tak jo, říká. Ne, tak to může být partner na celý život klidně. Samozřejmě, ale tak uvidí se, tak ale myslel jsem, že půl roku je dobrý na takový oťukání, jako... No ne, tak ale myslel jsem, že vy přijdete do styku tady s těma... nebo s Péťou, že jo? Já? Ano, no, přicházím do styku s Péťou, ano. No takže z toho máte i přilet o těch mladých mužích, tak bych předpokládal, že o to vlídnější vztah máte pak k mužům, že? Ale teď já muže miluju. Jo, no a tohle se na to přišel. Ale naopak, tam je několik mužů, které ta hlavní hrdinka miluje, každého jinak a... No to není dobrý, jako. A jenom jeden je ten správný, ale otázka je, jak ta cesta, jak ho najít vlastně. Víte? Dobře, ale pokud jako říkáte, že ta hrdinka miluje mnoho mužů, není to pro ty muže dobrá zpráva? No, to tak v životě bývá, no. Proto ta coura, no. No tak... To mluvíte o couře? Aha. Ne, to tak... To přichází, tak volně. Tohle je o tomhle. Aha. Mm-hmm. A coura, tak... Tak tam má hlavního partnera, ale... Udáka nějakýho. Ne, je skvělej, ale potká svého bývalého a... Ta temná řeka v ní se prostě probudí a to se taky stává. Ona pozná bývalýho. Potká bývalýho a temná řeka se v ní probudí. Mm, mm, mm. A jak byla dlouho s tím bývalým, že pořád teče temná řeka? No, to byl právě takový nenaplněný vztah. A oni spolu hrají, protože hlavní hrdinka je herečka. To jsem chtěla ukázat to herecké prostředí. A oni spolu hrají a jak víte, tak se stává na place, zrovna vy to víte moc dobře, že prostě... Že ta jiskra přeskočí, nebo naopak se vytáhnou ty staré emoce, které se třeba ještě neodžily a problém je na světě. A jak víte, že já to vím moc dobře tohle? Tak vy jste se taky s Ivankou seznámil na nějakém natáčení, ne? No, tak vidíte. A tak to je v životě, no. Na pracovišti to se stává. Stává se to na pracovišti, no. A jak ty herci si pořád říkají, že jako, že se milují a ten režisér pořád říká, hele, málo, nevěřím ti, musíš ho milovat víc. To není náš případ, si Ne, není. Tak mě se to... Já hrál tradičně Deména a... Tak prostě jak na vás tlačí to okolí a vy říkáte, musím ho milovat víc, miluju ho. A vy pak... takhle až to máte, jo? To víte, já to neznám z herecké praxe, já jsem nikdy neměl miluji. No a tak jako pořád na sebe jako koukáte a hledáte to na já něm. Neznám herecké. Neznáte. Já jsem přišel, většinou odcházeli všichni ze záběru, protože já dělal takový ty postavy, už je tady ten idiot a tak. Tak to máte úplně jiný zážitek, věm z té profese, to je zajímavý to slyšet. No a je to, jako je to náročný vlastně v tom, že... No to je takový velký seberozdávání, jako bych řekl. No, to já vůbec neznám. A sebeovládání taky. A jo, takhle, to už vůbec ne. No, to prostě... Já měl takový velký odpuzování, jako... jsem přišel a nebo teda, když to dobře dopadlo, tak jsem něco řekl, vy jste mu všichni zasmáli, že jsem debilní a pak jako... Rozumím. To skončilo. No. Tak to já to tak jako hledám a snažím se toho partnera i jako mimo tu kameru na něj být jako milá. A I mimo to? Na, aby se cítil se mnou dobře a aby to na té kameře potom jako... Jo, takhle vy s ním pracujete, i když jako přímo nehrajete. No. To je ale zajímavý přístup. Je a je náročný teda. No to věřím. No ne, tak to je někdy daleko... On se pak stejská, no. On se pak stejská. No, třeba když se to dotočí, tak... Se najednou ty lidi chybí.
No já vím, ale věnovat se tomu partnerovi i v tom období, kdy se neformuje, to někdy takového období, že to je daleko víc období nebo víc času, než to samotný, jak si natáčí. Ne, já nemyslím, že bychom se jako scházeli v soukromí, no to nemyslím. Toho natáčí. No, jo, no, jo, jo, no, tak to já se tak většinou těm partnerům jako věnuju. Jo. A oni mě taky... rád zahrál někdy něco teda. Abyste se vyvěnovala a třeba jako i vaříte nebo to? To ne, tak o toho je tam catering. A to je catering, ale že byste mi to přinesla, abych nemusela lítat furt. Jo, a jenom bych se zeptala, co si dáte. Byste se ptala? No, ježiš, já bych s váma rád hrál. No, že tam zrovna jdu a jestli chcete jedničku nebo dvojku. Opravdu, no. Takhle bychom tam... A jestli tam cukříček do kávičky bude. To byste se ptala, no, takhle? No, nebo mlíčko. A proč já s váma nikdy nehrál? To já nevím. Jana Bernášková a Justýna.